Romane, gratulace k vítězství v Brně. Jak náročný to byl zápas, jak velký nervy to byly? Tak velký, no. Měli jsme nějaký šance, dali jsme na 1-0, myslím si, že zlouženě, ale tak jako mi přišlo, že si myslím, že se nemůže nic stát, že jiná bouřka, kde běhala, byla kolem nás a najednou 1-1 a zase jsme to honili, ale myslím si, že kluci, kteří hráli od začátku, my, co jsme přišli, prostě jsme tam něco nechali a you know, čest tomu, že jsme to vlastně takhle zvládli, protože v této tý těžké situaci prostě, nevím, 1-1, pár minut do konce, myslím si, že skvěle dohraný zápas. Jak moc se na tomhle zápase podepsalo počasí, protože zatímco v prvním poločase bylo pořádný vedro, v tom druhém byla pořádná bouřka, jak jsi to vnímal? Tak já jsem hrál vlastně posledních pár minut, ale myslím si, že to náhodou některý hráče nakoplo, protože když byl možná o trošku těžší terén, tak možná se trošku vrátili síly, protože se dalo dejchat, no, ale jak říkám, no, dneska 3 body jsem hrozně rád, protože to bylo těžké potom, co srovnali na 1-1. Jak velký šok pro psychiku, jak náročný to bylo po tom vyrovnání, protože v druhém poločase vás Brno pořádně dokázalo zatlačit. No, přesně tak. Ukáže se vnitřní síla toho týmu, to každý ví, kdo se pohybuje ve sportu, tak prostě, když dostanete takový zlomení vazu těsně před koncem a možná tam začali i Brno víc věřilo a začalo to tam víc nakopávat, byl tam takový šrumec, ale klobouk dolů před všema, co byli na hřišti, prostě odbránili jsme to, říkáme si, že nechceme dostat gól, když už náhodou dostaneme jednoho, tak to musíme zvládnout prostě. Ty už, jak jsi říkal, nastoupil jsi jenom na pár minut, ale blízko se s gólem, tak mi tu situaci popiš, jak to tam proběhlo. Já ani nevím, kdo to tam dal před bránu, jestli Hůžby nebo někdo, a Váca to patičkou sklepnul zpátky a já jsem de facto jenom chtěl trefit bránu bombou a protože jsem říkal i klukům, ať střílej odkaďkoliv, protože jak byl ten vítr druhou půli, tak jsem myslel, že tam něco spadne, takže tady nebylo co řešit, i mě zavíral v obránce, takže jsem prostě do toho plácnul levou a docela hezký gol. Ty se zase prosadil z té role toho žolíka, který jde na hřiště na závěreční minuty, jak moc si to vyhovuje? No nevyhovuje, no. Rád bych hrál od začátku, ale já nejsem trenér, takže já můžu na sebe upozornit jenom, že hraju, no a taky bejt upřímnej, taky jsem byl pár dní nemocnej, že jo. Nebyl jsem fit, ale postupně i tenhle týden jsem se cítil dobře už a myslím, že to je vidět. A já říkám, já pomůžu, i když budu hrát od začátku, nebo půjdu na posledních 10 minut, prostě pomůžu za tým, pomůžu Spartě. Tak byl těžký protivník, vlastně měli podporu diváků a jsou rád, že přijeli fanoušci i od nás, byli taky hodně slyšet a první poločas byl celkem ještě fotbalový, druhý poločas už byly extrémní podmínky docela, co se týče toho větru a deště a vlastně dostali jsme blbej gól na 1-1, ale nezlomilo nás to a jsme rádi, že jsme to prostě bojovnosti a vůli urvali. Cítíš takový nějaký zadosti učinění, protože jsme tady napravili ten dojem z minulého utkání na konci minulé sezóny? Tak určitě, protože vlastně tady tím zápasem na jaře jsme tady vlastně přišli do titulu, dá se říct. Takže i z toho pohledu jsme jim to chtěli vrátit a pro mě zvlášť, protože jsem tady působil, takže jsem tady chtěl hrozně vyhrát. Jak jsi viděl ten hektický závěr? 3 branky v několika málo minutách, jak jsi to viděl ze své pozice? Tak určitě to bylo příjemný, protože zastavu 1-1 a říkám, tady v těch podmínkách vlastně přišli hráči, to oživili a dvakrát nám to tam padlo, takže zaplať pánbůh za to, že tam padlo a že máme 3 body. Už jsi zmínil to počasí, zatímco v prvním poločase se hrálo za pořádného vedra, v tom druhém to bylo za pořádného deště a při bouřce. Jak se ti hrálo? Tak příjemně to nebylo, ale nějak jsme to nevnímali. Každopádně v tom druhém poločase to asi nebyl takový problém, hráli jsme po větru. Hráli jsme po větru, ale i tak ty balony tady docela daleko. Ale říkal, no, tak možná nám to trošku pomohlo ten vítr, možná ne, těžko říct, ale určitě to nebylo příjemné a jsem rád, že jsme to zvládli. Jak jsi viděl ty 2 sporné situace? V prvním poločase si Brňáci hodně hlasitě říkali o penaltu po jednom ze zákroků v našem vápně a v druhém poločase se spekuluje o offsideu, po kterém možná padla vyrovnávací branka Brna. Tak v té první situaci z prvního poločasu, kdy si vyžadoval Brno penaltu, tak to jsem vlastně u toho byl já. A vím prostě, že to v žádném případě nemohlo být faul, takže to nějak neberu žádnou spornou situaci a ta druhá, to jsem neviděl. Z mé pozice to byl offside, rozhodčí to nepískl, takže s tím nic neuděláme.